Dobré odpoledne všem příznivcům Formule 1 a Max Power League. Za několik desítek sekund odstartuje první podnik sezony 2009 Formule 1 Divize Pro. A já už teď předávám slovo Vojtovi Hujerovi do centra dění, do australského Albert Parku. Takže Vojto, máš slovo. Já ti děkuju, Stando, a já vás taky zdravím z Austrálie. A jdeme na to, zimní přestávka je konečně za námi, žádné testování a jdeme rovnou na věc. Tady si můžete prohlédnout nový skin vozu Force India, kterou navrhl Stan Benešovský a Nelson Hernandez, který je nováčkem ve startovním poli. I předtím jste mohli vidět Perryho Jerryho, to je Jaroslav Cigáň, taky nováček ve startovním poli. Pojďme se podívat, jak si jezdci vyjeli pořadí v kvalifikaci. Vůbec nejrychlejší byly vozy Ferrari, v pořadí Ondra Novák a Denis Gáfy, třetí Jaroslav Cigán, čtvrtý Ondra Zaleš, pátý Milan Radimerský, šestý Vojta Hujer, obájci titulů, sedmý Vítě Vácha, osmý Oldřich Gajdoš, devátý Lukáš Dočkal, desátý Lukáš Výskot, jedenáctý Patrik Novotný, dvanáctý Radek Prokeš, třináctý Stanislav Benešovský, čtrnáctý Nelson Hernandez, patnáctý Martě Rota, 16. Jankovský, 17. Roman Janík, 18. Hujho, Martin Zeman a David Hančl. Tak to bude určitě velice napínavý závod. Obhájce titulu opravdu se mu nepovedlo kvalifikační kolo, ale uvidíme, jak se s tím nakonec popasuje. Jak říkám, obě Ferrari byly i v trénincích velice, velice rychle a Toyota to bude mít, jestli bude chtít obhájit loňské vítězství, velice těžké. Tento rok bude ve znamení hon na dvojnásobného mistra světa MPL, tak uvidíme, komu se to podaří nejlépe. A tady už bylo odstartováno a obě Ferrari už najíždí do první zatáčky, zatím bez problémů. Dále je tam McLaren, BMW, Jaroslav Cigáň, nováček, tak se mu podařil start a tady máme trápící se Patrika Novotného, tam byla nějaká chyba, pojďte na to podívat. S Lukášem Dočkalem tam kolidovali v té jedna, ano, je tomu tak, Lukáš Dočkal a Patrik Novotný, tak to je velká škoda, velká smůla pro tým a pro samotné jezdce. Tady Lukáš Výskot, tak to je opravdu velká mela, co se tam stalo. A Lukáš Výskot asi bude končit, jak to tak vypadá. To tady z pohledu Romana Janíka neviděl nic a Lukáš Výskot tam najednou byl a Roman Janík už nestačil zaregistrovat. Tady Martin Rota, tam proklouzla záď auta, tam neexistoval žádný přítlak, to vypadalo buď jestli má nízko křídlo zadní posazené anebo dal moc plynu. A tady už obě Ferrari s velkým náskokem, hlavně Ondra Novák před svým týmovým kolegou Denisem Gáfim a třetí tam je McLaren. A někdy to, není to nikdo jiný než Ondřej Zaleš. Ano, takže Ferrari potvrzuje tu formu z těch testů a z kvalifikace a jednoznačným kandidátem na vítězství z Austrálie. Tak uvidíme a nechme se překvapit, jestli to Ferrari vyjde. Tady už Ondra tlačí na Denise. Vidíme, jestli to, jestli se zkusí mu přiblížit a po případě ho opředjet. Tady už máme osamocený Renault na čtvrté pozici, na pátý už by měl být Vojta Hujer s Toyotou. Ano. A tady Denis musí bránit útokům před Ondrou Zalešem. Tak doufejme, že to aspoň zkusí. Ano, Ondra je při chuti, zkouší to vnitřkem, to se nepodařilo, vyhnal
tam ven Dennise, ale ten to ustál. Uvidíme na konci cílové rovinky, jestli McLaren využije svou mohutnou top speed jako v každém závodě. Ano, vypadá to tak, že ano, ale tam probrzdil Ondra. Velká škoda, ale hned svádí souboj s Rosslem Cigáněm. Tak to je neuvěřitelné, hned v prvních kolech. A je opravdu Jarda Cigáň, nováček, vypadá velice silně, velice rychlý jezdec. Alespoň v tréninzích a i v tomto závodě to vypadá velice dobře pro něj, i pro jeho tým. Jarda opravdu nalepenej na Ondrově křídle. Tak uvidíme, jestli se z toho něco vyvrbí. Ale pozor, Ondra dělá chybu, byl příliš široký ve výjezdu ze zatáčky. Tak to je velká rána pro McLaren. Opět chyba v podání Ondry za Leše. Tak to teda uvidíme, jestli monopost se podaří zprovoznit, protože tam určitě budou nějaké... Tady ale jsme u Lukáše Dočkala z Brown GP. Tady si udělal nějakou kulturní vožku přes trávník. Tak nevím, možná tam pustil jezdce a nechtěl nechat, aby ho museli objíždět, no uvidíme. Tady už Jarda Cigáň a vypadá to, že stíhá Denise Galfiho z Ferrari. Ondra Novák zatím ujíždí startovním poli, strašně velice rychlý, v rychlé časy jezdí, nežli ostatní jezdci. Tady máme McLaren a jasně Ondra Zaleš. Po té chybě tak se nakonec podařilo zprovoznit a Ondra může tak vyrazit zpět a pokusit se tak dojet pro nějaké ty body. A tady už máme Hujho a Václav Hankovského. A to je Super Aguri a Force Indie. A kluci tam rozdávají opravdu nádherně. Krásný prostor si tam nechali. Force Indie zvítězí. Ale pozor, tam měl problém ve výjezdu. Hujho to tam přehnal. A teď se bude trápit. Ano, ano. Musí k mechanikům. A myslím, že tak přišel o nějaké body, takže měl, sice neměl závod rozjetý perfektně, ale určitě teď si teda více nepomohl. A tady máme také z pohledu Hujhova vozu, alespoň mi to tak připadalo. Ano, vidíte, tam není něco v pořádku. Po té ráně to prostě muselo schytat zavěšení kol a celá aerodynamika vozů. Tady už jenom Hujho trápící se cestou do boxu. Tady jsme na návštěvě u Stanislava Benešovského, se můžete prohlédnout detailní kameru. To je úplná radost se na tohleto koukat, protože tady opravdu vidíte, jak všechno jak pracuje. Aerodynamika vozu, opravdu nádhera to pozorovat, ale tam někdo byl venku z pritstrati, ano, je to Nelson Hernandez, nováček. Tam byla jasná chyba, bylo přebrzdění, byl další na brzdách a tady už Oldřich Gajdoš a za ním jeho stín Vojta Hujer. Uvidíme, jestli Vojtovi se podaří se dostat před Oldřicha. Vypadá to, že se ho velmice drží a je mu blízko na zadním křídlem úplně a nenechá mu pokoj, určitě Vojta bude chtít dopředu. Ale Olda je silný jezdec a nedá svou kůži určitě lacino. Ano, jede za ním opravdu blízko. A určitě se pokusí na konci cílové rovinky, by mohl. Ano, jsme se posunuli střihem. Vojta to zkouší a je úspěšný. Dostává se tak před Oldřicha Gajdoše.
A jeho Renault. Takže Vojta se nám posunul na čtvrté místo a může tak dotahovat špičku startovního pole. Tu tvoří Ondra Novák, Denis Gaffi a Jarda Cigáň. Tak uvidíme, tady už máme vedoucího muže závodu. Ondra Novák nasadil opravdu neuvěřitelné tempo už od začátku závodu, si diktuje. Opravdu jede velice rychle, čistě. Tak je vidět, že zapracoval nejen na sobě, ale i tým Ferrari zapracoval na voze. Tady se můžete podívat krásné střihu, aerodynamické prvky, jak všechno pracuje, difuzory vzadu, opravdu nádhera. Ferrari se podařilo postavit konkurenceschopné auto a řekl bych, že Ferrari má opravdu navíc. Ferrari prostě vypadá silně. A tady máme někoho v problémech. To je Lukáš Dočkal opět. Tým Brown má nějaký problém. Lukáš to nebude mít jednoduché. Dnes asi nezíská určitě asi žádný bod. To je velká škoda. Tým Honda se snažil uspůsobit nastavení a všechno Lukášovi. Lukáš si ani nějak nestěžoval, protože Lukáš si nikdy nestěžuje, ale nakonec se teda týmu Honda podařilo nějak vyladit nastavení pro Lukáše. Ten byl spokojenější, ale vypadá to tak, že tady se Honda trápí. Uvidíme, jestli do příštího závodu na tom Honda lépe zapracuje. Tady jsme na návštěvě u jednoho z vozů Force India. A tady už jsme už u Patrika Novotného. Ano. Je ten nádherný čistý styl. Tak to je nádhera. A před ním tam byl Super Aguri, Václav Jankovský. Ano, byl to tak. Patrik se dostal před Václava. Tak už se můžeme podívat na průběžné pořadí. První Novák, druhý Cigáň, třetí Gaffi, čtvrtý Hujer, pátý Gajdoš, šestý Radimerský, sedmý Vítěvácha, osmý Hernandez, devátý Benešovský, desátý Hanišl, jedenáctý Zeman, dvanáctý Volár, třináctý Novotný, čtrnáctý Jankovský, patnáctý Prokeš, šestnáctý Zaleš, bohužel ten se opravdu propad až moc, sedmnáctý Hujho, osmnáctý Dočkal. Zbytek opravdu neměl to štěstí a nepokračuje bohužel už v závodě. A tady už McLaren a vypadá to na Brown GP. A teď nevíme, kdo to je, jestli tam grafika potvrdí. Ta grafika zatím ne, nepotvrdila, ale tak tam byl opět někdo mimo trať. To vypadá na Stanislava Benešovského. A jeden z vozů McLaren. Tak teď opravdu nevím, kdo by to mohl být. A McLaren stíhá Red Bull. Wow, tam byl asi opět široký někdo z McLarenu. Nádherná trať v Melbourne. Hlavně tu dostávají zabrat brzdy, protože to je opravdu jediný okruh, kde brzdy opravdu, jak je nemáte naladěné, sladěné, všechno dohromady, tak je to prostě náročný okruh na brzdy. Tady Lukáš Dočkal a Brown GP ve výjezdu udělal chybu nájezdu na cílovou rovinku. Tady máme jednu z Toyot, Martin Zeman ve třetím sektoru tratě Melbourne. Ten krásný styl jízdy, neuspěchaný,
všechno jde v klidu, s klidem, jak říká Martin. Tak si to vychutnejte. Tak tady už jsme u dalšího souboje, Václav Jankovský a Dušan Volár. To je Renault versus Super Aguri. Super Aguri tam byl, Václav Jankovský tam byl hodně dlouhý na brzdách a nechybilo málo a sestřelil vedoucího muže v závodu a Ondru Nováka. Tady je Václav Jankovský, dělá chybu, byl další na brzdách, se zakouřilo z pneumatik a tam nějaká chyba spíš, nějaký problém. Tady máme už zastávky v boxech, Lukáš Dočkal a Brown GP, tady můžete sledovat nové grafice, který vytvořil Standa Benešovský jako v reálu. Zastávka trvala 11,8 sekund, což bych řekl, že je docela dlouhé, tak Lukáš bral asi více benzínu. Tady máme opět Lukáše. A znovu míří do boxu, tak tam nebude všechno asi, jak má být. Tak to bude... No, vypadá to spíše tak, že překročil rychlost a to byla udělená penalizace, tak musel zpátky do boxu. Nic jiného mě nenapadá. Tak už máme jeden z McLarenů. Nevidím na helmu, nevím, kdo to je. Ano, Ondra Zaleš. 10 sekund, ten už byl po druhé v boxech. Tady Super Aguri, to bude Václav Jankovský. A hups. Tam se dotknul trávníku, viděli jste pravou stranou monopostu. Toho rozhodilo. Tam už je někdo za ním. To byl Brown GP. Tady jsme u Toyoty. Tohle vypadá... Byl to Martin Zeman, ano. Tady už máme v boxech Red Bull Racing. Podání Standy Benešovského. Zastávka byla kratší než u jiných pilotů, 8,6 sekund. Další v boxech je Jarda Cigáň, takže z té špičky zajel on první do boxu. Ano, zastávka 9,1. To myslím, že to bylo, to je průměr, to je velice dobré. Tady Oldřich Gajdoš, jeho Renault. Tak mám podobnou strategii jako Jaroslav Cigáň. Takže nám chybí už jen z té špičky jedna Toyota a obě Ferrari. A další tam míří. Vypadá to na Víťu Váchu a jeho McLaren. Ano, je tomu tak. A vzadu za ním jede Force India. Také k zastávce. Ano, Vítěz Vácha ale bere hodně benzínu, nebo tam je nějaký problém. 14,6 sekund, to vypadá, že Vítěz bral opravdu hodně moc paliva. Udělá si delší stint. Nelson Hernandez, 14,7, to bude asi obdobná strategie jako u Vítěz Váchy. Tady Stanislav Benešovský a pardon, Milá Radimerský. Ale dělá chybu ve výjezdu z předposlední zatáčky. Ve třetím úseku. A nedaří se mu vyškrábat vůbec ven z trávy. Koukejte, dělá co může. Ale je tam problém. Autu se nedaří vůbec rozjet. Tady Brown GP, Radek Prokeš. Koukejte na krásný design vozu, který opět stvořil Standa Benešovský. Nádherná práce. Opravdu jako... Když koukáte na televizi, skutečná formule. Ale tady opravdu není nic v pořádku, nevidím to dobře a jsou tam plameny a vypadá to na konec Milana Radimrského.
který už neuvidí šachovnicový praporek. Tady Dušan Volár. Tam také není něco v pořádku. Alespoň to tak vypadalo. Tam byl také asi nějaký velký problém. Jako když měl problém s pérováním, auto moc házelo, mi připadalo. Tady McLaren, tady opět Red Bull, ale pozor, tam byl Standa Benešovský, ano, je tomu tak. Tak v výjezdu zatáčky se Standovi nepodařilo, ale vypadalo to, že přeskočil obrubník a to mělo za následek, že ztratil přítlak na zadní části. Tak to je, no tak tomuhle říkám ještě lepší, Radek Prokeš, to tady byly problémy spíše s brzdami, tak to bylo opravdu, ale auto drží, to je hlavní, tak doufejme, že se podaří spravit auto, ale vypadá, že opravdu nic mu není, tak to jsou opravdu zvraty. Ano, 12,2 sekundy. Tak to jsou opravdu, ale tady už je vedoucí muž závodu Ondra Novák, za ním Vojta Hujer, který si dostal na druhou pozici, bude tak následovat Ondru Nováka a uvidíme, jak to celé dopadne. Třetí Jarda Cigán, čtvrtý Denis Gáfis, který se propadl po zastávce boxech. Pátý Oldřich Gajdoš, šestý Hernandez, sedmý Ondra Zaleš, který se posunul, a osmý Vítěz Vácha také. Oba týmoví kolegové na sedmé, osmé příčce. Tady Force Indie. Nádherné průjezdy. Tady už máme McLaren. Ano. Tady už Red Bull také. Krásné prostřihy si dělá režie. Vybírá opravdu ty nejlepší záběry. Brown GP. Tady máme Toyotu. Opět Toyota. Tady Super Aguri. Tady Martin Zeman, vypadá to na... Ale pozor, tam je problém. A je to velký problém a vypadá to na konec. To vidím na motor. To je velká škoda. Martin nedojede do cíle, neuvidíš šachovnicový praporek. Tak to je opravdu velká smůla. Týmu Toyota mají co přemýšlet. A hlavně o čem. Ale Toyota je velký silný tým a oni si s tím snad poradí. Ale pozor, tady je velký problém, tam Ondra Novák, jako vedoucí muž, dojel Ondru Zaleše o jedno kolo a tam Ondra ho vůbec nechtěl pustit. Alespoň tam nebyl nějaký náznak, že by ho chtěl pustit. Tak to je velká škoda, protože Ondra Novák jel z první pozice, tady Vítěz Vácha. Radek Prokeš se lek i Vítěz Váchy a to stejné potkalo jim Patrika Novotného. Tak jako kdyby tam byl olej na trati, ale velice zajímavá situace. Tady Denis Galfi. A tady už smutný Ondra Novák. Tak to je velká rána pro Ferrari, uvidíme, jak si s tím poradí. Myslím, že monopost bude hodně poničený, hlavně přední křídlo a možná i zavěšení kol, takže to byla opravdu rána. Uvidíme tedy, jak to dopadne s Ondrou, ale vidím to zatím opravdu špatně. Ondra dělá se čmůže, ale není to jednoduché. Jec bez předního přítačného křídla a ještě s nějakými problémy, který opravdu nevidíme.
Bude to zatraceně těžké. A já už koukám pod mým komentátorským stanovištěm, už vyběhli mechanici Ferrari a čekají tak na Ondru Nováka, až přijede do boxu, ale zatím, jak to tak sledujeme, Ondra má velké potíže se dostat vůbec na trať. A teď je v trávě dokonce a má problémy se vyhrabat z té trávy. Ale mohl by se tak dostat, ano. Když by tohle mohlo poničit motor. Vidíme tam trochu čoudění z motoru, ale všechno by mělo být teďka v pořádku. Teď už funguje chlazení perfektně a opravdu pár zatáček a mohl nebo může být v boxech. Ale opět vidíme Ondra, jako když auto nezatáčí, je to pochopitelné, nemá přední přítlačné křídlo, ale tam může být na vině opravdu velké poškození v přední části monopostu. Tak uvidíme, Ondra se vyhrabává zpět na trať, ale i když si myslím, že by měl vyjíždět spíš vnějškem na trať. Ale pozor, tam byl karambol! A to se svým týmovým kolegom, tak to je opravdu černý den Ferrari. To je až neskutečné. Pojďte se na to podívat ještě znova, v zpomalém záběru. Tam Ondra Novák vyjíždí a tam zezadu jeho týmový kolega Denis Graffi, tak to byla opravdu šlupa. Denis opravdu nemohl vidět a až na poslední chvíli zaregistroval svého týmového kolegu a podívejte se, co tam nadělal. Co tam nadělali obě Ferrari za starosti Vítěvi Váchovi. A tam byl ještě jeden z vozů Brown. Ale Vítěz Vácha má problém v přední části monopostu na levé straně. Tam nebude všechno koše. Tak to je velká škoda pro McLaren, protože myslím, že měl na to, měl na body. Tak tomu říkám opravdu zvláštní podání teda týmu Ferrari. To teda velká chyba ze strany Ondry Nováka, myslím. Tam to nebylo všechno, jak by mělo být. Měl tam nechat přeci jenom alespoň nějaké to místo. No, to necháme na sportovní komisaře, jak to zhodnotí a posoudí. Je to velká škoda, protože Ferrari to mělo rozjeté na double. Je to... Bohužel takové jsou závody, tak to musíte brát. Tady už Force India v akci. Blíží se nám i konec závodu. Takže si vybírá nejlepší střihy z jednotlivých vozů a různé kamery tady po Austrálii. Ano, ano, tady jsme v kokpitu a na návštěvě u Jardy Cigáňa. Druhé místo, jelikož to je nováček, myslím, že to je až úctihodné, co Jarda dokázal. Myslím, že se s tou tratí v Melbourne popral určitě, myslím, úplně suprově. A ukázal tak, že patří mezi ty top piloty. A myslím, že má na to i vyhrát titul mistra světa a pokořit tak dvojnásobného mistra světa Vojtu Hujera, protože myslím, každý má na to stát se mistrem světa. A tady už máme Vojtu Hujera, který je v posledním kole a dojíždí si tak pro své první letošní vítězství. Za ním už je Jarda Cigáň a třetí Olda Gajdoš, který navazuje na své skvělé výsledky z minulého ročníku. Jarda Cigáň opravdu ukázal, že umí jezdit a opravdu skvělá práce pro něj i pro jeho tým. Takže Vojta Hujer vítězí
Tak to je skvělé pro Toyotu a i pro něj samotného. Druhé místo, jak jsem říkal, Jarda Cigáň, třetí Oldřich Gajdoš. Tak to je pódium. Bez červených je to velká škoda. Čtvrté místo Nelson Hernandez, páté místo Ondra Zaleš i po těch problémech, to je vynikající výkon. Šestý Patrik Novotný, také pěkný výkon. Sedmý Vítě Vácha, no zajímavý závod to byl, jak říkám. Osmý Jankovský, devátý Radek Prokeš, který už bohužel nedojel tedy závod. Tady máme i Ondru Nováka, nedojel. Martina Zemana, Dušana Volára, Davida Hančla, 15. Hujho, Stanislava Benešovského, Milana Radimerského, Lukáše Dočkala, Romana Janíka, Martina Rotu a Výskota. Takže poháru konstruktérů, první Toyota 10 bodů, druhý Williams 8, třetí McLaren 6 bodů, čtvrtý Renault 6 bodů, Force India a já si s vámi budu pomalu loučit a za týden se opět uvidíme v Sepangu, takže ahoj.